už nezle ani Lulu. Uvidíme. Tady už dostáváme omezený ten právě, že Champion Pool na top, podání Vladimíra a GP, jak si říkal, že mu vyhovovaly tyhle ty picky a omezený v podání Caitlyn. Možná se tady směřuje zase k nějakému first picku Ezreal. Je tam pořád, otevřená Xayah Rakan s tím, že Morgana je omezená. A je tam pořád i ta Camille, kterou prostě tady ty týmy preferují. Uvidíme, pro co teda budou směřovat Majestic Lions, a je to opravdu asi nejspíš ta Camille. A odpověď instantně Lukin Trundla? Uvidíme, jestli DTG opět půjdou v té první rotaci, protože opět zase Trundle vidíme v té red side pozici, která jim docela vyhovovala. Tak pokud zase půjdou pro svého Trundleho a třeba právě toho Ezreala. Je to Trundle. Tak to se dalo tak trochu očekávat. Tak. Možná škoda ho brát takhle vysoko, protože já neočekávám, že Xavier bude hrát Trundla. To upřímně neočekávám. A tady zůstává Open Ezreal celou dobu, což je zvláštní. Možná mají připravené něco do Ezreala, právě nějaký další. Je tam další pořád Kai'Sa. Ale Kai'Sa do Ezreala, takže to jsme neviděli úplně dneska, jako fungující reset u nás. Právě prostě jenom tady botlenky, které mají pressure, většinou vyhrávaly. Dneska, celý den to platí. Otázka, co tady vezmou, no, k tomu Ezrealovi. Jestli vezmou Ezreal Braum, tak vidím potenciál v tom, že by měli vyhrávat tu linku. Tady by nejspíš měli, pokud teda zase nechtějí tu Camille spát do jungle. Možná nějaká karma, to je teoreticky. Morgana je v banu. Ale Ovčák zase na svém Alistarově, to jsou dobré zprávy pro DTG. Jsou dva hodně signifikantní picky. Tady je oblíbený pick Amumu. Ano. Amumu počkáme si samozřejmě, určitě, co tam přijde dál. No, já bych předpokládal, že support to bude nejspíš support pick. Když už vidí v podstatě toho Alistara. I Kench tady není úplně špatný. Kench není špatný, no. Je to Braum. Je to Braum, takže je to Ezreal Braum, klasická linka. Docela dosti silná 2v2. Otázka, jak zareagují, co vezmu k tomu Alistarovi, já si myslím, že to bude ta Kai'Sa, je to Kai'Sa. Takže máme Kai'Sa Alistar proti Ezreal Braum. Ezreal Braum by měli mít lehce navrch. U té Kai'Sy jde jenom o to, aby přežila linku a začala scalovat a pak prostě v tom svém rádoby power spikeu po tom prvním itemu Quincu, tak prostě začala dělat tu svoji paseku, klidně jet Quincova Hurricane a prostě skočit in, někoho zabít. Ale Ezreal, jak si říkal, nevím, líbí se mi možná teď ten pick víc, právě kvůli tomu potenciálu té double tier, kdy prostě i v tom late gameu dává neskutečný damage a právě se dokáže vyrovnat právě tady v tomhletom scalingu té Kai'Sy. Mluvili jsme vlastně o čtyřech čempionech, které dneska hrál Vondro. Ještě, že už tyhle tu hru si je nezahraje, protože všichni jsou u bugnebu piknutí. Takže dva bany na random a zase direct, které dneska taky hrál. No, dneska myslím Talia nehrál, ale Talia docela známý pick od něj. Urn. Zoe opět nechybí v banu, že jo, samozřejmě. A i když. Orna bychom mohli v této hře vidět od Ondra teoreticky. Já moc nejsem fanda Orna do Camille, protože oni tu Camille v podstatě ještě furt můžu flexují. To je pravda. To znamená, tam on sice ten Orn na začátku v té lince má pressure, ale v ten moment, jak se Camille trošku nafarmí, tak pak se tam otevírá možnost neuvěřitelně silného split pushe, který nemá jak kdo zastavit. To tady vidíme zase pick Zilina. To je, ale situace je malinko jiná. Kai'Sa není Caitlyn a ta kompozice je mnohem pomalejší. A peknout si takhle pomalou kompozici právě třeba do Saviora a randoma. Spoustu carry picků na mid zabanovaný. A na druhou stranu, když jsem mluvil o té Camille na topu, znovu připomínám, Mlsoun je jeden z nových hráčů. A já neočekávám, že právě on dostane ten carry pick. On bude hrát Cho'Gath'a. Cho'Gath'a případně. Bude hrát Cho'Gath'a, mohl by hrát i toho Orna, ale upívám na Cho'Gath'ovi. A právě tihle ti hráči, asi noví hráči, právě v takhle důležitém zápase si asi nelejzne čempionu jako je Camille. A zvlášť, když Cho'Gath mu takhle milou hru šel, že skvěle. Uvidíme, no, ten Cho'Gath. Nevím, jestli úplně je to dobrý pick do Kai'Sy a Zilina, protože ten jako potenciál toho loku a tankování pro toho Cho'Gath zase tak velký není, protože prostě Kai'Sa.
A tady vidíme Heimerdingera. Tomu mám další flashbacks. Uvidíme, co s tím přijde Vondro na top. Jestli uvidíme nějaké další carry, například Fioru, nebo co tam dál můžeme vidět, nebo přijde do nějaký standardní tank. Sion je open. Je to Swain, mimochodem. Není to Heimerdinger. Swain na midu, program doma. Wow. Toho jsem zvědavý. A to je ten Darius, který jsme mluvili o tom OTP. Tak ho uvidíme dneska v akci, no. Proti Cho'Gathovi, což si myslím, že je hodně příjemný matchup. To je, tam bude záležet hodně na v podstatě puffingu těch junglerů. A jakým stylem využijí Camille. Já si nemyslím, že Camille by měla mít teďkom v téhle té hře takovou volnost, jakou měla proti tomu Skarnerovi. A ten Trundle by se jim mohl v té early trošičku vyrovnat. To znamená, mohl by nějakým způsobem kontestit na tom riveru a hlavně jí hlídat. Tam jsme viděli prostě zase to, že ten jungler nebyl mirrorovaný, nebylo invaděný do jungle, nebyly položený vardy, to znamená, nebyl kontrolovaná ta Camille. A v ten moment ona skrz tu svoji extrémní mobilitu prostě na té mapě lítala, jak si chtěla, gangovala všude a sbírala jenom v podstatě ty killy. Tak počkáme si, samozřejmě až nám tam režie hodí ještě, ano, tady poskládání té kompozice, ale asi je to i podle toho, co vy tady říkáte a jak to samozřejmě sedí. Mě zajímá Swain celý matchup, jsem neviděl. Nevím, jak to bude fungovat, teď zkouším přemýšlet o tom, myslím si, že prostě power farm s tím, že Swain potom bude mít navrh, ale nevím. To asi jo, ale to se mi to překvapilo, já jsem čekal nějaký více proaktivní pick od Majestic Lions, ale asi opravdu nebylo co, že si uvědomuje, že LeBlanca byla v banu, Talia taky. Možná nějaký Carmel, to opravdu nechceš, bavili jsme se o tom už vlastně v minulé sérii, kde jsme říkali, nebo já jsem říkal, že už asi neuvidíme pravděpodobně DTG na Yasuovi a že už asi pravděpodobně neuvidíme randoma na Karmě. Darius, no. Proti Cho'Gathovi. No i proti té Camille, to poměrně nemobilní čampion, mohl by dostat fiddle docela pane, už tak uvidíme, jak se s tím DTG vypořádají. Ale to docela, je to jeden z způsobů, jak můžou vyhrát Majestic Lions, vysadit právě toho Daria. Ale v opačném případě, pokud dostane Darius příliš mnoho volnost, tak si myslím, že by to mohl být obrovský problém pro Majestic Lions i právě skrze to, že mají relativně nového hráče na topu. Oni mají přece jenom Majestic Lions měli Ezreal Brom, že ano. Takže Ezreal je dosti problémový pick proti Dariusovi, ale myslím si, že ten teda Darius, nevím, jestli pojede teamfight nějak jako build, nevím vůbec, jak se teďkom Darius jezdí, nebo jestli nějakým způsobem prostě si jede split push na sidelince do těch tanků. Já, možná nějaký Clever a nějaká Hydra, teoreticky, Titanic. Co myslíš, že pojede za runu? Face Rush, nebo? Do toho čekáte, asi bych Face Rush jel, no. To je otázka. Astro? Nebo jestli se jezdí na Daria Conqueror vůbec? Fakt, to nevím, nevím, to nevím, nevím. Necháme se překvapit. Nejsem odbringat Daria. Já jsem zvědavý na tu Camille. Já zase jsem dělal, uvidíme ji znovu. Vím, že zkoušeli se spellbookem, což dává smysl, že jo. To je jedle docela huge, že máš ten kill potenciál, zvlášť do těchhle matchupů a tak. No, ale bude to určitě matchup, který se vyplatí sledovat té hře. No, jaké jsou v podstatě win condition obou týmu? No já si to vám říct, že na Magic budou mít na botu pressure a můžou pracovat okolo téhleté lince, zase bude záležet hodně na tom matchup, jak se bude vyvíjet matchup na topu. A Swain Zilean matchup, Cho'Gath Darius matchup, to jsou pro nás docela novinky. Dobrá, tak já myslím, že pokud jsou všechny vaše úvahy už zhrnuty, tak my budeme moci za krátkou chvilku už skočit do toho zápasu. Vám divákům jenom připomínám, že co by výhoda pro Dark Tigers, to, že do grand finále postoupili z horní části pavouka, je to, že jdou do zápasu za stavu 1-0, tedy pro Majestic Lions. Už to znamená zdolávání nějakého pomyslného kopce, který před nimi takhle Dark Tigers postavili, a pokud chtějí to být oni, kdo postoupí, tak musí vyhrát oba zápasy po sobě. Pokud Dark Tigers teď urvou vítězství, tak jsou na mlčer a dál už se nemusí příliš tohle otázkou v rámci zbytku té sezóny do konce roku nějak extra trápit. To už ale necháme našim komentátorům, to znamená Mozilovi s Bronkem, kteří jsou připraveni o místnost vedle a jsou nažaveni na to, aby vám mohli tohleto vyvrcholení celého dne přinést pěkně od podlahy, jak to umí a jak to mají rádi. Takže užijte si to společně s námi, jdeme na to.
Čau, já jsem Metal a vítám vás u dalšího videa. Dnes se nacházíme v prostorách firmy HAL 3000. No a mým dnešním úkolem je představit vám zbrusunové sestavy HAL 3000 a konkrétně Mlčere 2018, které byly použity na aktuálním mistrovství České republiky. Jak je na první pohled vidět, tak sestavy si prošly značnou změnou designu. Celá skříň i její podsvícení jsou v trikoloře barvy právě zmíněného Mlčere. Podsvícení jako takovému je částečně nastavitelné. Ne však úplně. Vrchní lišta je červená, ventilátor svítí modře a spodní lišta je bílá, ale dá se regulovat pomocí aplikace MSI Mystic Light. Edice Mlčere je v současné době vyráběna ve třech variantách, jak již tomu bývá standardem. Jsou to varianty Pro, Elite a Ultimate. Tyto sestavy mají naprosto shodný design, ale liší se svým herním výkonem a použitými komponentami, konkrétně grafickými kartami, protože každá edice má rozdílnou. U verze Pro je to 1060, u verze Elite je to 1070 a u verze Ultimate 1080. No a my si jednotlivé sestavy, jejich výkon, použité komponenty a využití ukážeme v jednotlivých videích, ale to až příště. Dnes je to tedy ode mě vše, loučím se s vámi a na viděnou dalšího videa. Už dobrý večer, dámy a pánové, je to skutečně extrémně dlouhý den, ale už jsme téměř u jeho vyvrcholení. Dámy a pánové, čeká nás zjistit, který tým z dnešní první jarní sklizně postoupí na mistrovství České republiky v počítačových hrách. Zdali to bude tým Dark Tigers, který vede v sérii 1-0 díky vítězství ve Winners Bracketu, a nebo jestli se Majestic Lions podaří zdramatizovat sérii a ještě se podíváme do toho zápasu číslo 3. To zjistíme v následujících chvílích. Majestic Lions i DTG už jsou připraveni na vyvolávačové žlebu. Zdali jsme zde naposledy nebo ještě dvakrát. To samozřejmě zjistíme tedy až v samotné hře, která nám už začíná. Takže pojďme rovnou na to. Majestic Lions proti týmu Dark Tigers o postup na mistrovství České republiky. No a máme tam několik zajímavých hrdinů. DTG teďka s Dariusem na top lane. Je tam pro ně i Zilean na midlane, který bude čelit Swainovi, takže co se týče takové té inovace v té pick-up ban fázi, tak ta byla docela zajímavá. Třeba ani Swaina jsme dneska neviděli, pokud si dobře vzpomínám, ani v jednom zápase. Ani jednou dneska. Tohle pro něj bude premiér, dokonce už tady random získal někde svůj první stack, a to bylo na Diberovi, který musel flashnout, takže evidentně vydařený invade od hráčů Majestic Lions. Co samozřejmě, pokud se zase stane ten tradiční level 2 souboj o
Skullcraba, tak se může projevit, přeci jen Kamil opět zvolená pro Saviora přes hookshot, je tam šance. Jako teď Dibera, navíc víme, jak agresivním junglerem Savior je. No, tady už přichází konce ten pool na red buff pro Saviora, což trošku bude nepříjemné pro Cheezyho s Ark Petrem na té botlane, že Dark Tigers tam získají ten push a budou kontrolovat tu linku. Čák má pro sebe svého oblíbeného Alistar, on je relativně agresivním hráčem na tady tom piku. Ale ne vždy, je to úplně ku prospěchu věci, jsem tam naskočí s tím kombem ve chvíli, kdy Unizo spoluhráč není připravený, ale většinou ty engage vycházejí pěkně. No, samozřejmě, tedy jak si kamera vybírá Scotta na midlane na Zilánovi a hned zatím Wondra na Dariovi, to je to správné. Jsou ti správní dva hrdinové, kteří tady mají jasnou synergii. Ondro hraje hrdinu, který má obecně problémy a proto není zase tak často pikovaný se dostat na nějaký soupeřící target. A právě ten speed up od Zilana má k tomu nejvíce pomoct. Je tady snaha tedy o to, co nejrychleji získat ty resety pro Daria, protočit tam těch pár donků. K tomu má pomoci právě ten Zilan. Mám se, že ale tým Majestic Clans má docela mobilní hrdiny a navíc hrdiny, kteří docela hodně vydrží. Viděli jsme Jacoba hrát už tedy toho Cho'Gatha v zápase minulém, jak byl hrozně tanky. Sven je taktéž relativně tanky champion a Ezreal díky těm svým skokům a díky svému kitu tak velice často dokáže vlastně odskočit Dariovi a je to jeden z těch nejlepších hrdinů na kiting Daria. Takže to nebude vůbec jednoduché pro Dark Tigers. Ale jak už tomu bývá a během celého dnešního dne tomu tak bylo, hodně bude záležet na té laning fázi. A my už jsme mohli vidět, že jak Dibber, tak Savior tady mají první pokusy o invade do soupeřící jungle. Zase tedy Savior volí vyfarmení té soupeřící jungle místo té své. Ovčák ho tam načapal, takže Dibber se mohl přesunout taktéž do jungle té soupeřící. No a tady i zisk nějakých těch kempů pro Dibber, a když se podíváme na ty CSka, tak to víceméně vychází stejně pro oba junglery. Viděli jsme je na top lane Wondra v těch tradech, to využití Phase Rushe, samozřejmě těch 10% moment speedů navíc, už od levelu 1. Je tam dost znát a pro Darius se to není vůbec těžké, to aktivovat ten Phase Rush, ono stačí, když se vás vlastně přitáhne na svoji sekirku, dá tam to auto tak W a to samo o sobě si myslím, že už na ten Phase Rush by mělo stačit. Jako vlastně tři, nebo abilita a dva auta taky, když to tak vememe. A tím pádem Mondral získá tu možnost vyčísovat soupeřícího hráče. A získal pro sebe docela solidní advantage. A to je topside, nějakých 12 CS momentálně. Bacha, tady nějaký roam do midlane, pilár použitý na randomate, má flash k dispozici. Přichází tam ale Wondro se svým flashem, přitažením, potahuje si tady a jedna bomba, double first blood. Dobrá práce od týmu Dark Tigers. Wondro hodně rozhodně si jde pro ten first blood a přitahuje soupeřící cíl a random nakonec padá. A Wondro přesně věděl, co chce udělat a už to vypadalo, že nikdo z jeho spoluhráčů nepřipraví na ten follow-up, ale naštěstí pro něj. Scott tam doběhl akorát včas na ty double bombičky. Kill tedy půjde ve prospěch Zilina. Wondro dokonce jde do defenzivního buildu. V tadyto matchupu. Wondro v comment asi first. Ark Petr se pokoušel nějaký freeze. Kam můžeme sledovat. Ale dostává dokonce Ignite. Dobrá práce tedy od Ark Petra. Bacha, tady je teleport. To je od Zilliana. Ale no on Scott se chtěl vrátit zpátky na linku, když viděl ten fight v Riveru, tak prostě jenom naportil na Vardu, která byla v Riveru. Doběhne se na tu midlane. Je v lehkém deficitu na ty CS, ale má koupený tier, to je pro něj hlavní. Má tam ten jeden kill, to víceméně dokáže stáhnout. A zatím opět je to výborně hrající Wondro dnes, který zajistil tím roamem na midlane už na levelu 4. První kill tady toho zápasu. Vidíme, jestli v podobném tempu. No, za chvíli bude mít level 6. Bude pokračovat, ne? Říkáš, tady je tady ta šestka. Ale nejsem si úplně jistý, jestli zesta na nulu bez přítomnosti jakéhokoliv ofenzivního itemu dokáže Wondro získat ten kill. Takže tak jako tak Jacob stažený na top lane a tam by se nic podařit nemělo. I když Dibber, a když už se přesouvá na tu topside, tady přichází
No, přitažení a pár autoeteků a možná přece jen, že by tam přišel Dong. Vondro o tom určitě přemýšlí, ale sledujeme raději midlane. Tam je double bomba trefená, Diber zapíná to, ten svůj skirmisher smite a tady ještě jedno hryznutí, ale random dokázal přežít. A tohle je nakonec v 1v2 situaci kill pro tým Majestic Lions. No, tady byl Diber až moc hladový a nedokázal tam tady najít ten kill ve svůj prospěch a navíc tam umírá. Random získává nějaký trade na té midlane, on už jednou umřel, že teďka aspoň získá ten kill. V té situaci z toho vyšel, jeden za nikoho, s milimetrem životů. No, teď měl Diber trošku smůle, tam to mohlo být alespoň ten kill získá pro sebe, ale pro Randomovic bylo hrozně málo, to se už blbě kalkuluje, no, když jsou pěřícímu hráči zbyde nějakých 20-30 životů. Tam úplně nedokážete odhadnout třeba i ten svůj damage. Unlucko, no. Je to unlucko. Já mám pocit, že jsem už o tom někde slyšel, o tom Bannerov comment Dariusovi na top lane. Myslím, že Triforce Bannerov comment snad teďka staví nějaký nový build. No, tak uvidíme, jak to Ondro vlastně postaví. Zřejmě farma zatím velice, velice slušná na top lane. No a po tomto recallu dokonce už je ten banner of command dokončený celý. Čas se 7.30. To je hodně brzo. A jenom to dokazuje, jak ten item je neskutečně levný. No, Savior pomocí smiteu získal level 6, má tam připravený ten hookshot. Škoda, že ovčák nezvolil jinou cestu na odříznutí soupeřícího top lanera. Tady si myslím, že by DTG mohli usilovat o ten kill. Ale Savior to zahrál dobře, stáhnul se do bezpečí a má tu advantage v jungle matchupu. Nějaké zkušenosti navíc. No, jste mohli vidět ten pohyb, nebo ten ping na pohyb do soupeřící jungle, to tam hodil Savior, že chce soupeřící blue buff. Diber se začíná přesovat taktéž, ale to stejné platí pro randoma i Ark Petra. Takže tento blue buff pravděpodobně tým Dark Tiger ztratí, je tam pojitý pilár, bacha, Diber musí okamžitě zapnout subjecty, dostává X-Tech ultimátum, pomáhá tam Ark Petr, už tam dávno byla proklada ta Brom pasivka, Ignite pomůže a najednou Scott z ničeho nic odchycený, souboj s randomem, flash byl použitý od midlanera týmu Dark Tigers, ale tam... Já jsem jaksi neviděl, jak ta akce dopadla, to nevadí. Tak jako tak Scott tedy používá svoji ultimátku a používá i flash. Takže nakonec pouze jeden kill pro Majestic Lions. No a to pejn už Vondra použil ten banner of comment, ale víceméně když se na to bude šetřit. Feast Jacob na ty miniony, tak mu to snad nebude dělat takový problém. Další rom do midlane, to je zase Vondro. Tady cítí ten kill. A nemá flash tentokrát, to bude mít naštěný každou chodičkou. Nakonec dokonce random flashnul. Je chtěl riskovat svůj život, Scott na milimetr životu ještě by rád zapušoval jednu wave, než půjde zpátky do báze. Což víceméně platí i pro Cheyenne společně s ovčákem. No a ta early game advantage jde do rukou Majestic Lions. Byť není zas tak velká, ale 700 goldů je 700 goldů. Ocean Drake tam bude jako první, což je objektiv, o který bychom mohli vidět nějaký fight. Ostatně Diberovi se, právě Diberovi se zas tak moc nedaří odchytávat, ten začátek dokázal dobře Savira přečíst i mu dokázali spoluhráči pomoci s tou invazí. Takže hráč, který vlastně dneska v průběhu celého dne hrál téměř exkluzivně Trundla, tak teď to bude mít asi snad úplně nejobtížnější, protože vůbec mu nevychází ten start. Se koukneme na laning fázi samotnou, tak taktéž Cheezy mu na Ezreal'ovi se daří, to stejné platí i pro randoma na Swainovi, taktéž tam je nějaký ten minion lead, první Drake a víc Ocean pro Majestic Lions. Přidáme k tomu toho Skullcraba, kterého si sebere Kamil a už se tam začínají vytvářet markantní rozdíly mezi jednotlivými hráči a to jsme teprve v 11. minutě. No, hlavně v té jungli. Tam Majestic Lions získávají ten lead.
Favior možná bude v problémech, tady to by byl trefený stun, no, musel vyflšovat do bezpečí. Výborně si Scott počkal s tou druhou bombičkou. Na ten úskok. Navíc Hexflash tam začal kástit ovčák. Takže proto. No. Zřejmě tedy jeden flash spálený a proč by ne, Kamil, která má ten svůj hookshot, tak nemusí zas tak zoufat. Ondro zas a znovu se snaží natlačit na tu top lane, ale zatím se úplně přes ten feast nedaří Ondrovi prorvat se na tu věž, protože přeci jen tady jste viděli, jak to dopadne s tím Banner of Command minionem proti Cho'Gathovi. Odibere, já nevím teď, jestli nebyl náhodou spatřený. Vypadá to, že ne. No, tady přichází hned kombo na dva hráče, tam je dobře položený pilár, okamžitě Shayan jde kupředu a jejich cílem je Cheesy a Shayan si ten kill i sebere. Dobrá práce Dark Tigress, nakonec odpověď je skutečně, že Diber spatřený nebyl. Savior se svojí Kamil už pospíchá, co to jenom jde, teleporty k dispozici pro randoma, už je taky kástěný do revru. Scott ani Vondro zatím nereagují, vypadá to, že klidně nechají, ať Swain tam použije to TP a je to tedy kill a získaný důležitý summoner úplně zdarma. Navíc Scott může pushovat tu midlane a tlačit na tu tier 1 věž, takže tohle byla dobrá akce od Dark Tigress. No a DTG si srovnali v tom deficitu, který tam na golde byl díky tomu jednomu killu, ten navíc šel do rukou Shayana na jeho Kai'Sa, což je ideální scénář pro hráče DTG. Oni potřebují směřovat ty goldy právě na svého marksmana, tak k tomu, jak mají postavenou tu kompozici. Je Wonder v dalším agresivním tradu. No, víte, že toho poškození tam není tolik, kolik by bylo potřeba, aby získával ten kill. A random přichází s nějakým roomem, ale spatří na kontrolovardě, takže alespoň denyne tady tu soupeřící vizi. Random se hodně snaží pomáhat na svých sidelinkách, TP na bot lane, pak roam na tu top lane. Zase tam byl požitý feed zrovna v ten moment, kdy požil. No, teď je vytažený, hodně daleko té tady přichází jak Diber, přichází i Savior, tady je Dong. Na flashování Vondro, téměř v 1v1 situaci uhrává tenhle duel a nakonec to taky bude. Diber tam svádí souboj spolu s Kamil, nakonec i tito dva se rozejdou a je to jeden kill. Pojďme rovno na bottom lane, tady přichází totiž Olin od ovčáka společně s Shayanem, ten tam flashuje směrem na... Tady Cheesy ho ještě jeden autoetek by stačil, ale bohužel se nedaří Shayanovi ten jeden autoetek tam nějak procedit, protože tam přichází Brom na pomoc. Nakonec tedy Flash a Heal spálené od Marksmana Dark Tigers, to stejné platí pro Marksmana Majestic Lions, ale nikdo na bottom lane neumírá. I tak ale Shayan může hodně poničit tu věž na bottom lane, včas tady mezi tím vyčistí tu jednu vardu. No a... vypadá to, že Dark Tiger se pomalu, ale jistě začínají vracet do zápasu. No, DTG, další akce na top lane, kill pro Vondra tentokrát, pak se tam i Savior musel stáhnout do bezpečí. Neriskoval vůbec nic, pozor, Scott by tady mohl najít odchyt. Bomba, jedna, druhá, ovčák ale nedokáže dorazit, ten stun není zas až na tak dlouho. Takže... a tady to bude first break. No, vidíme, určitě by se tak mělo stát, double bomby. To měl teda Hark Petr hodně blízko, aby nebyl nokapnutý. Věřil tomu svýmu timingu, nakonec mu to vychází, ale já jsem se teda vyloženě leknul. Zase tady bomba. Jak málo chybělo. Na tu range. Málo musí tam přitáhnout tou sekirkou a to by... se úplně randomově nelíbil tady ten souboj, byť on má stopbočky, takže by tam možná mohl zkusit najít nějaký outplay. Blue buff, předaný Scottovi přes jednu bombu. Samozřejmě okamžitě Cheesy společně s Arkpetrem se snaží napušovat tu bottom lane, co nejrychleji to půjde. Tady přichází i Savior, teleport používá Scott, uvidíme, jestli ho přeruší, protože tady je poblížší Diver, nakonec Scott to svoje TP nepřerušuje. A to dokonce Dark Tiger spoštělí opět Chayana a Ovčáka na bottom lane, neděje se tedy ten switch, tak Scott dává nějaký ten speed up Diberovi, vysílá ho dopředu, ten zapíná subjugate směrem na Arkpetra, čeká se na ten cooldown piláru, ale Diber nemá tu potřebnou podporu svých spoluhráčů, mezi tím Savior tam bere z ničeho nic Skullcraba a nikdo. No tady to DTG bylo takové hodně naivní, já si myslím, že dobře hrají Magicka, že se stáhnuli, že tam neriskovali nějaký contest kolo té botlane, nebylo proč, oni už svoji tady tu ztratili a už konečně přichází tady ten lane, co vypadá to, že Shayan s Ovčákem by zamířili, nakonec
na midlane, teď přijím, že si půl na top, zůstanu na midu. Je tady trošku nerozhodnost. Celku Majestic Clans výborně tady přečetlo teďka Wonder, že by tam mohl Saver být poblíž. A vím tomu, že nemá flash, tak toho mu nejspíš uchránilo život, protože tam byl připravený Feast i Hexech Ultimatum. A je pravda, že jako nikdy moc nechceš ginkovat Dariuse, zvlášť když je ahead. Nějaký ten jako 1v2 outplay tam hrozí. Zřejmě jako první by se musel Ondro postarat o Kamil a pak až asi pravděpodobně o Cho'Gatha. Tak jako tak se to může za malou chvíli stát. Hookshot je trefený. Ondro dostává Hextech Ultimatum, dobře se tam protočil, ale vypadá to, že tohle naprosto precizně tým Majestic Clan zvládá. Kill si bere Jacob na Cho'Gathovi s jedním rychlým feastem a Ondro, který neměl ani flash, tak nemohl vůbec zareagovat. No, tam bylo to Chain CC a toho bylo opravdu dost. Je to Drake pro Dark Tigers na druhé straně mapy a dokonce Herald, který je začatý. No, vzhledem tomu, že se vyjde na botlane, tak tady DTG přemýšlí, že to tuší a tuší to i Scott. Okamžitě Svejt zapírá to své TP, tohle vypadá na souboj o Rift z Heralda, double stun, ale rovnou na Svejna to vůbec random nevymyslel. Stíhá zapínat ale svůj stopwatch, ovšak tam vytváří frontline, hned proti pěti hráčům se tam pouští support Dark Tigers. Cheyenne byl vytažený tím never move od Svejna, Dibber čeká na ten svůj kůl, a tady jsou zase double bomby stun na tři hráče, na flashu ani kromě kupředu Dibbera dostává bravou pasivku a tak byla použitá ultimátka od Scotta, tam zase hází, zase double bombu. Ale nakonec přeci jen ten Rift Herald padá ve prospěch Majestic Lions, sebral si ho Savior, Dark Tigers by ale měli být schopni získat tuto tier 1 věž, pokud tam Scott ještě trefí opět nějaké ty double bomby. To se úplně nestalo, Cheyenne nemá zase tak moc životů a byť se tam snaží útočit do té věže, velice nebezpečný a zdravý Cho'Gath je ten, který mu stojí v cestě, a tak Cheyenne volí raději opatrnost, i když teď se z nějakého důvodu Jacob stáhl a spoléhá se na to, že ten wave clear tam dodá Ark Petr a Cheesy. Nakonec tedy ta midlane tureta byla ubráněna týmem Majestic Clans, ta topová už ale nikoliv, a DTG tedy z toho získávají taktéž jeden objektiv. A je to top lane turret ve prospěch Dark Tigers. Ten Godly tam sice je minimální, ale je tam něco málo v jejich prospěch. Ten fight u toho Heralda, tam to vypadalo, že random půjde instantně k zemi, jenže on stihl aktivovat svoji ultimátku. Použít ten stopwatch, který tam byl připravený, a to dokázalo pro Majestic Clans zachránit celou tuhle situaci, jinak by z toho byl víceméně fail TP prostě do 4 soupeřících hráčů, random tam byl téměř vymazaný, ale naštěstí pro něj tady to mu vyšlo. Byť to bylo velice těsné. Ondra nakonec volí Black Cleaver. Ono, jako bude se hodit, že jo, nějaká ta ruce na armory. Tady přichází Kamil, tohle vypadá na další odkyt na Ondra. Ale si nemyslím, že tohle uhraje Feast a hotovo. Toto už jsme jednou viděli. Takže Majestic Clans s dobrým odchytem, tak jako tak, ale Dark Tiger stále v goldovém vedení díky získaným třem tier 1 věžím, zatím žádná pro Majestic Clans. Ukazuje se, že DTG jsou týmem, který už něco spolu odehráno má, ale možná Hexflash, to se úplně Ovčákovi nepovedlo, tenhle Hexflash. Myslím, že chtěl tam mít přes tu zeď. To by víceméně mohl nokapnout. Hnedka Ark Petra hodit ho ke svému týmu. Ale nakonec ve chvíli jsou ve 4 hráčích, kdy Wondro byl mrtvý, tak úplně by nebylo nejmůžnější se pouštět do té agrese. My vidíme, že random pushe top lane na midlane, budou tlačit Majestic Clans. Tady ten cast Heraldu už asi vyjde. No, Ovčák jde kupředu, dobře tam zareagoval, ale Cheesy se svým mezdy každý ten arcade do bezpečí, ultimátka teda zaplutá od Ovčáka, tady je ten Rift Herald, který to narve do věže, a, ale stále ještě stojí, stále se nepodařilo Majestic Clans získat první věž. Trušou baráž, Cheesy hodí na vlnu minionů, stále se snaží se svými spoluhráči tlašit na tuhle tier 1, nikdo tam recallu, to je Ovčák, ten samozřejmě nemá život ani manu, ani ulty, takže není zas tak moc platný. Ondro tady hrozí nějakým flankem, pilár použitý od Dibera, aby zpomalil ten postup. A vypadá to, že se zatím daří, alespoň na midlane, to ale už nebude tolik platit pro tu top lane. Tam random, docela v poklidu, přeci jen zničí, tedy první věž pro ML. No a máme rázem úplně srovnáno, neboť přeci jen
Tam jsou nějaké ty goldové lídy na Camille a na Marksman pozici. I nadále Majestic Lions chtějí získat i další věž a to se daří v tento moment. Taktéž velice nahitovaná týrna věž. Takže Majestic Lions tady dokázali přetlačit pozičně své oponenty. No, sebrali z toho dvě tarety. Tam ani z toho DTG upřímně nenajdou žádný trade, oni nebyli vůbec připraveni. Vondro až relativně pozdě zamířil na tu botlane, aby se pustil do toho spitování. Nějaký tady pokus o odkyt, Vondro hodně agresivně. Přímo do fleše získává ten cheesyho Vondro, ani nemusí donkovat, protože Shayan už se o vše postaral. Je velice rychlý pick-up na Ezreala, který po fleši byl přitažený Vondrem. No tak to je hodně nešťastná situace pro Cheezyho, tady přichází Jacob, Ark Petr i Random, ale ty tady budou určitě pozdě, Občák přeci jen tam nachází double combo a Vondro zase přitáhne po double stunu od bomby, od Scotta dva hráče, Vondro dostává ten chronoši tady okamžitě podvěš a dostáváš moc healingu z toho svého kvěčka, může být rád ještě dokázal přežít, tady bude asi feast použitý na Občáka, dokonce ho Cho'Gath ještě šetří a teď trochu nešťastně headbutem posouvá Cho'Gatha blíže směrem ke svým spoluhráčům Občák. No a Camille ve spolupráci s Jacobem to okamžitě využívá, to jsou dva killy pro Majestic Lions a celý tým ML už pospíchá k Baronovi, jediný přeživší je Scott, Vondro už používá TP na zpátek a Shayan pospíchá, co mu jenom nohy stačí, protože DTG jsou si moc dobře vědomí, že teď se děje ten Baron, Ark Petr na hrozně minimum životu, už tam Scott začíná házet jednu bombu za druhou, Svein se teď začal starat více o Vondra od Scotta než o Barona, teď už dorazil Shayan, 3v5 situace, bomba trefuje Svein a toho přitahuje Vondro, ten ale se dokázal vyhnout přeci jen nakonec tomu hookshotu a co už se nepodařilo je Scottovi přežít a vyhnout se tomu Nevermove, teď tam stále ještě Vondro bojuje proti pěti hráčům, dobře tam přitáhl zase hráče, ale přeci jen ten Baron stále na 7000, teď už ale přichází ho stále ještě DTG bojují proti Majestic Lions, nechtějí pustit toho Barona, protože to by mohlo být velice problematické. Přichází tady občas pokus o steal proti Feastu, určitě nevíde. A Baron padá pro ML, přidáme k tomu další kill. A Majestic Lions s velkým momentem v zápasu získávají Barona a k tomu asi 4 další killy. No a vypadá to, že Majestic Lions se chtějí podívat do toho dalšího zápasu, že chtějí srovnat to celkové skóre na 1-1 díky tomu, že měli advantage. Tím, že DTG byli z Winners Bracketu. Tady ten call, tady ta situace, nejdřív ten fight okolo midlane, pak přesun k Baronovi Nashorovi, všechno šlo ve prospěch. Celku na modré straně. A uvidíme, co všechno dokáží získat, protože těch tady tam stále je dost. Oni získali pouze dvě. Na druhé straně DTG už získali pět. Zbývá jim pouze ta tier 2 na top lane. Mimo soupeřící bázi samotnou. A já jsem zvědavý, jak se rozloží teďka. Hráči mělo na ty jednotlivé linky. Vypadá to, že to bude nějaká 1-3-1 s randomem na top lane. Jacob bude držet tu bot lane. Teoreticky samozřejmě Savior tam může přijít s nějakým gankem, ve chvíli tam je Feast, tak oni mají hodně toho burst damage, už jsme to viděli prostě, dvojice Cho'Gath. A Camille dokázala Darius se víceméně zabít úplně v pohodě. No, Majestic Lions tedy teď získají tu bottom lane věž. To by byla tedy třetí pro ně. Vidíme, jestli se DTG podaří zpomalit ten postup. Ovčák se tady snaží najít Cho'Gatha. To protože na mid lane se nachází teď jak Brom, tak Ezreal, vypadá to je DTG, jdou full na toho Cho'Gatha, snaží se ho odchytit, bacha, to by se mělo podařit, přeci jen Shayan získá ten kill, když Feast tam mu sebral hodně životu a teď co s těmi věžemi, Scott je první, kdo pospíchá na midlane, tady přichází ukamžitě Camille, je tady ale Ovčák se svojí rotací, jedna bomba tam byla použitá, Ovčák je ten, kdo ty bomby donáší za soupeřem, nakonec tier 2 věž padá na midlane, tier 2 věž padá i na top lane, s tím Baronem Majestic Lions získávají docela dost objektivů. Dark Tigers ale alespoň chtěli zpomalit postup oponentů ke své vlastní bázi, se relativně podařilo, tím jak dokázali zabít Cho'Gatha. No, získali 3 tarety. Ještě toho Nashora asi nějakou chvíli budou mít, já úplně nevím kolik tam zbývá z toho timeru, ale možná by Magic Clans mohli zkusit jeden push. Navíc.
No, už je to pod čtvrtinkou. Tam jenom ta týrvika na botlane, ale tam ona minuje daleko. Takže spíš teďka ještě napošlat soupeře do jeho báze, získat tam alespoň nějakou vizi. A třeba o něco později. Jak mu dotlačí tu botlane vlnou, najít tam nějakou rotaci. Je pravda, že DTG toho obětovali relativně dost na to, aby získali ten jeden kill. Ale 4000 goldů zase není tak brutální rozdíl, že by to bylo nehratelné. Otázkou je, jak na tom teďka bude ten Darius. To jsme viděli, že Ondra začal velice dobře, ale pak několikrát se nechal odchytávat. Že tam neměl vizi. Genky od Saviora. No a v teamfightech Cho'Gath se považuje jednoznačně za užitečnějšího. Ale třeba nás Ondro přesvědčí opaku. Nějaký takový ten pentakilek, že jo, za Dariuse. Stát se může. Stát se může mnohé. V League of Legends to už nám prokázali léta letoucí. Že se Clients teď se snaží předotovat na tu tier 2 věž na bottom lane a skrze nejdřív odstraní nějaké té vize. To se relativně podařilo. Kontrol Varda ještě do flanku, aby tam nic nehrozilo, a tak tady máme čisté 5v5. Ondro se vytahuje a tady naflashoval Ovčák hodně agresivně. Na tři hráče Subjig je okamžitě zaprutý. Teď tam zapíná ranou svoji ulti a to je hrozně moc poškození od toho Swaina. A nepodařilo se získat ten reset, to je zlé. A teď tam Swain explodoval a s tím explodují DTG. Ondro padá, double kill pro Camille. Diber zpomalený a jde se dál, další trefený never move. A tohle je dobrý teamfight pro Majestic Lions. Navíc tam s hookshotem flashuje Savior. Snaží se najít Scotta, to se úplně nepodařilo. Random mu pomůže k útěku skrze tu věž. No a v momentě, kdy tam ten plně nastakovaný Swain popnul tu svoji Demonic Ascension, tak demonicky zničil healthbary celého týmu Dark Tigers. A Majestic Lions, vypadá to, že se budou pozvednout tady tu, půjdou zpátky do báze. Tedy timery zase nejsou tak dlouhé, je tam stále připravený Scott, který má solidní wave clear, je na obrovskou range. No a ta kompozice vůbec nefunguje, jak říkáš, vypadá to, že ten Swain tam koupí hrozně moc prostoru a času pro své spoluhráče, navíc za chvíli tam bude dokončená i Zonia. V tu chvíli bude ještě o to složitější, byť toho Swaina třeba fokusnout v tom fightu a vymazat jako jeden z prvních targetů. Random tam teďka udělal hodně prostoru pro své spoluhráče a i Cheesy tam doručil dost poškození, než bylo potřeba. Je to ten klasický double tier build. Víceméně teď už ani nic jiného nebudeme očekávat. Víceméně z tady toho buildu se stala ta nová meta. Ani nevím, i kdyby Ondro tam získal ten reset, já fakt nevěřím, že by dokázal nějak uhrát ten teamfight, protože prostě toho DPS je málo. Bacha, teď Scott se snaží opět s Cheyennem dostat na Jacoba, to se daří zpomalení a stun. A Cheyenne tam může dodat to potřebné DPS, mějte si jak hrozně tanky je ten Cho'Gath. Konec ale to poškození z maximálních životů od Kaisy. A konec uspělo, tady je Hextech Ultimatum zapnuté na Vondra, ten v obětí tří protihráčů. Tam okamžitě skáče Cheesy kupředu s Arkenshiftem a nakonec kill si sebere pro sebe Savior. A tak tady máme situaci 4v4, topliněři na obou dvou stranách jsou mrtví. No tady se Ondro nestáhnul včas, nerespektoval tu možnost engage, kterou disponuje Kamil. To byla zbytečná chyba hodně. Mohl alespoň jeho tým se pokusit pro sebe úplně vizi okolo toho našeho buffu, který se za chvíli bude spawnovat. Takže ten Ocean Drake není teď moc důležitý, jedině že byste chtěli hrát na toho Eldra. Ten už tam bude, jako další, to je pravda. A já si myslím, že vzhledem k tomu, jak se ten zápas vyvíjí, tak Majestic Lions dělí pomalu jeden teamfight okolo Nashora od toho vítězství. Na druhou stranu vidíme, jestli Cheyenne dokáže, co se v těch teamfightech už by mohl mít dokončený alespoň ten třetí item. A s Infinity Edge by to pro něj rázem bylo něco veselější. Ta tedy přichází, má tam v tom teamkompu prostě toho Zilana, který je schopný ho nabuffovat nebo udržet naživu proti tomu burstu, kterým soupeř disponuje. Ale kompozice, kterou Majestic Lions postavili, si myslím, že v těch teamfightech na tom bude lépe. Ostatně jeden teamfight se nám přímo nabízí kolem Barona, tam už oba dva týmy začínají
Tam tedy spíše začali pokládat nějakou tu vizi. Více jí tam má momentálně Dark Tigress, ale to vše bude asi vyčistěno tou jednou kontrolkou. A ještě pro jistotu Sweeping Lens tady používá Mark Petr. Random má teleport dispozici, takže proč by nevyčistil tuhle Banner of Command vlnu minionu na bottom lane. No a uvidíme, jestli se tedy Dark Tigers nepokusí o nějakou iniciaci. Samozřejmě se okamžitě kouká na Dibera, bacha, a tady Jacob by mohl být odkycený z pomalého tamto Zekes Convergence. No a teď bude dokonce přitady tam ale Hextech ultimátum je použité od Kamil Shayan, už dokázal získat ten kill a Dark Tigers. Možná přeci jen by toto mohli uhrát, Kamil se dává na útěk. A Manovi na ramena, tady přichází TP okamžitě od toho Svejna, ten má připravený ale Zony Hourglass. A tak co s tím Shayan může udělat? Vůbec nic a já tady umírám. Nakonec, ale Random popuje tu Demonic Ascension. Další kill pro sebe sebere Ezreal. I ten třetí padá pro ve prospekt týmu Majestic Lions. A už je živý pouze Dibér a pouze Scott. Ten ale utíká někam úplně na dolní linku. A tak Majestic Lions bez problémů berou tohoto barona, ještě navíc tady Savior společně s tím flashem, který byl trochu navíc od Dark Petra, získávají kill na soupeřícím junglerovi, čistý teamfight, byť byl odchycený Jacob, ta síla Svejna byla až moc velká. No a Random se nebal toho agresivního teleportu, věděl, že má připravenou zóny, už nejspíš tam nepřijde. Ten fokus od soupeřících hráčů, který by ho dokázal zabít, tam prostě není tolik toho damage. To je ten největší problém pro Dark Tigers prostě. Toho poškození tam není dost. A to, aby dokázali usmrtit soupeřící hráče. Můžu se vždycky spolehnout na nějaký ten odchyt. Pravidelně Jacob je tím prvním, kdo umírá na začátku toho fightu, kdo se nechá odchytávat. Jenže pak už DTG neseberou žádný kill. No a Majestic Lions většinou zvládnou vyčistit tu situaci. Tohle tedy bude další Baron powerplay pro ně, v tom zbývají pouze ty inhibitor tarety, inhibitory samotné. Ale je pravda, že ta defenziva, když máte Zilana, není špatná, proto bych se nedělal, kdyby to trošku se pokusili Majestic Lions roztáhnout. Dojít si pro ty sidelinky, pro ty další vlny minionů mimo midlane a využít ten našerbuff naplno. Nakonec Banner of Command pokus s pushem na midu. Uvidíme tedy, nakolik tohle bude úspěšné, nebo ne. No, Scott tam dává nějaké ty bomby na Wave Clear. To je Trušov baráž, který už tam střílí. Tady cheesy na Ezreal, zatím to ale vypadá velice dobře pro tým Majestic Lions. Kanon potaha. No, tak už je doslova. A bylo by to tam. Takže ta inhibitorová věž padá na midlane, Jacob tam vytváří akorát frontline, doslova stojí před svými spoluhráči. Tady je jeden nevermove, ten Random netrefuje, Ovčák hledá nějakou iniciaci, já se obávám, že toho DPS je prostě málo, Shayan se nemůže vypořádat s tou silou Svejna a s tou silou Cho'Gatha. Midlane inhibitor tedy padá, Ovčák tady přemýšlí o tom, že by si došel pro tel combo, to se daří, Random ale zapíná svoji ulti a teď Vondro přitáhl Svejna přímo mezi své spoluhráče. Shayan okamžitě dostává ten chronoshift, ten skončí a double kill pro Svejna. Random si dojde společně s Jacobem pro toho třetího, dokonce tam padl někde ještě čtvrtý hráč Dark Tigers mimo kameru. Teď už je to ale potvrzené, dámy a pánové, stále po v tomto zápase ještě nevíme, kdo postupuje na mistrovství České republiky nebo Majestic Lions. Srovnávají stav série na 1-1 a my jdeme do zápasu číslo 3. No, Majestic Lions nám to tedy dokázali zkomplikovat, ještě se porvou o ten svůj postup na mistrovství České republiky, nebo respektive o ten první postup, dá se říct, o ten první slot, který byl nabídnutý tady na té jarní sklizni. Něco Pájas tady našel svoji novou hračku. My vás samozřejmě budeme informovat, že bohužel náš analyst desk už nás musel opustit byt, protože byl poslaný domů, takže ho to tady musíme otáhnout jenom my dva, takže dáme si kratší pauzičku, dáme si tam, aby si hráči mohli oddychnout, dojít si na záchod a podobně. Že, já si myslím, že se vrhneme asi až na Pika Banface, takže... A skočíme na Pika Banface. Takže tak jako tak, stav série tedy 1-1, jarní sklizeň o postup na mistrovství České republiky ještě pokračuje. Jeden jediný zápas nám zbývá, děkujeme, že jste s námi a my se tedy na malou chvíli odloučíme z Chrudimského studia a pak tedy jdeme na to.
Na viděnou. Čau, já jsem Metal a vítám vás u dalšího videa. Dnes se nacházíme v prostorách firmy HAL 3000. No a mým dnešním úkolem je představit vám zbrusu nové sestavy HAL 3000 a konkrétně MČR 2018, které byly použity na aktuálním mistrovství České republiky. Jak je na první pohled vidět, tak sestavy si prošly značnou změnou designu. Celá skříň i její podsvícení jsou v trikoloře barvy právě zmíněného MČR. Podsvícení jako takovému je částečně nastavitelné. Ne však úplně. Vrchní lišta je červená, ventilátor svítí modře a spodní lišta je bílá, ale dá se regulovat pomocí aplikace MSI Mystic Light. Edice MČR je v současné době vyráběna ve třech variantách, jak již tomu bývá standardem. Jsou to varianty Pro, Elite a Ultimate. Tyto sestavy mají naprosto shodný design, ale liší se svým herním výkonem a použitými komponentami, konkrétně grafickými kartami, protože každá edice má rozdílnou. U verze Pro je to 1060, u verze Elite je to 1070 a u verze Ultimate 1080. No a my si jednotlivé sestavy, jejich výkon, použité komponenty a využití ukážeme v jednotlivých videích, ale to až příště. Dnes je to tedy ode mě vše, loučím se s vámi a na viděnou dalšího videa.
These patterns, they envelop me. Distortion. No, tak jo, a sice už jsme trochu, ne, nejsme, jsme svěží, že jo, a tak dále, jada, jada. Hráči taky nehrajou 10 hodin v kuse, takže jsou úplně fresh a ready. Každopádně, jeden jediný poslední zápas nám zbývá. Tento duel rozhodne o prvním postupujícím na mistrovství České republiky v počítačových hrách a rozhodne o tom, že jedna z těchto organizací bude mít pro League of Legends titul. Úplný klid
až do listopadu, což je docela dost měsíců. Dark Tigers a Majestic Lion jsou ve stavu série 1-1. A jak vidíte, tak analyzér se na to vybodnul, takže jsou tady ty praví borci, ty frajeři, kteří prostě dřou až do konce, že jo. A my, Pavel Záchlabán a Michal Bronko Šembera, takže my si zasloužíme srdíčka do Twitchetu, protože prostě my to dřem. Samozřejmě srdíčko od nás dostávají hráči, že hrají celý den. Každopádně, pojďme se vrhnout tady na Pikban. A ty bylo to docela dobrá grafika, jak jsem předtím samozřejmě s Riftem, bych mohl skočit tamhle do toho jezírka. Tady do toho jezírka bych mohl skočit. Pardon, já jsem se nechal rozstýlit. Sledujeme raději to, co je podstatné. DTG na straně modré, Manuizovi, Zinza a Morganu. Hráči Majestic Lions volili Vladimíra, GPho a Caitlyn. Caitlyn je určitě naprosto regulární ban. Divím se, že ale first pick pro Dark Tigers nebyl tedy na toho Ezreala, když Caitlyn byla zabanovaná. I nadále DTG dávají prioritu na toho Trandla. Je tam stále, je tam případně i Zárakan, když Morgana je v banu. Já si myslím, že DTG by klidně mohli zkusit tady tu agresivní botlinku. Teďka Sabra pro sebe. Nakonec, že by Alistar společně s Kaisou. On je swagger, ty je tady to. Nicméně Cheyenne už jsme viděli, Kaisu hrá v minulém zápase. Takže proč to neskusit znova? Nicméně to vypadá na úplně stejný draft, jako jsme mohli vidět i v tom předchozím duelu. V tento moment by to znamenalo tedy Kaisu a měli bychom Trundle, Alistar, Kaisu, ale potom asi by tam bylo potřeba dodat nějaké to DPS nakonec. Pro Malzahara na poslední chvíli, co to jsem řekl Malzahara, tak tam padá Tristana. Což je tady trochu nějaká ta Fnatic League of Legends book vypůjčení si a to je určitě vlastně placeholdery. To je vlastně to super. Tak to je, já myslím, mohlo by to být tam Kench teoreticky. Myslím, že tady bude Swain blind pick, protože A nebo podle toho Yasuo banu, nakonec jsme dostali zprávu, že Amumu je tedy Braum, takže Braum Ezreal. Tím nám tady zůstává tedy ten Swain pro random a samozřejmě je tam ještě LeBlanc, to se musí počítat. Ta už je v tento moment zabanovaná. V momentě, kdy je zabanovaný Yasuo, tak to skoro vypadá, že hráči Majestic Lions by chtěli jít pro Orna. Samozřejmě Cho'Gath Jacobovi sedí, to už máme odzkoušeno. A další otázka, jestli on Vondrovi, jestli sami by neměli zabanovat toho Orna a jít pro Cho'Gatha na top lane. Nakonec volba padla na Malzahara proti Scottovi, protože tam přišel ten hover. Já bych asi to Orna banoval radši. Je to hodně nepříjemný hrdina. Vidíme, pro co se nakonec DTG rozhodnou. Je to Swain, kterého hrál random v minulém zápase, takže 3 bany nakonec šly na randoma. Uvidíme něco jiného z jeho champion poolu. A on se asi ještě se svým pickem počká. Hleda, že by... V tento moment tedy dají blind pick na Cho'Gath. Kdyby byl Swain otevřený, bych je očekal, že Swaina seberou. No oni se mohli pořád tvářit, že prostě flexují tu Camille. Reálně otázku je, jestli vůbec Jacob hraje. Já si myslím, že Majestic Lion sedí, když cpou Jacoba na nějakého tanka. On jim to aspoň potom nefidí na tomto plane a dají Camille. Když je to docela zvláštní, když Graves je otevřený, tak proč pro něho nejde Savior? Je to určitě hrdina, který mu svědčí, ale nakonec tedy Camille jungle, Braum Ezreal bottom lane a Cho'Gath top lane, counterpick si tedy nechají hráči Majestic Lions tamy, co s tím Dark Tigers musí udělat. Teď tedy přichází pro Vondra Ornn, protože Darius nám nevyšel. Určitě bych ale tady nebral toho, i když technicky za to Zilean by tady padnout mohl. Protože mají hypercarry, které se dá supportit a nebude tam Swain, který je hrozně tanky a najednou nezbývá prostě to... Nezbývá tedy najednou poškození. Andrej Scott nám ukázal ještě například Lulu na midlane. Alternativně tam může přijít Cassiopeia, kterou má taktéž moc rád. A Sota jsem to dořekl, jak to padá. V ten moment bych docela favorizoval, že random pickne možná Ryze. Že jsme měli opět Ryze, Cassiopeia, matchup. Teoreticky by mohli jít i pro něco z větší range. Kdyby chtěl mít
může se být třeba i hrdina jenom plácnu jako velkost. Víme, že random co hraje takové zajímavé piky. V jeho champion poolu nakonec to bude asi další placeholder. Starý dobrý Heimdinn Dongur. Takže my ještě úplně netušíme, co to přesně bude. To pro nás bude překvapením až do toho dalšího draftu, protože prostě to by nešlo nadraftovat na poprvý. No když ne. Takže Syndra na midlane by tady byla pro randoma. Poznání vybalancovanější kompozice, oba dva týmy mají své win condition, určitě je tam zase velký kill pressure na midlane, double stun ostatně, Syndra společně s Camille, to je velké kill combo, zase je tam frontline pro oba dva celky, Ornn, Cheechogath na obou dvou stranách, Dibair ale jde pro Trundla a v té kombinaci s Tristánou se to může určitě projevit a myslím si, že DTG mají lepší prostředky na to, jak vyhrávat teamfighty. Ale myslím si, že laning phase je lépe nastavená pro tým Majestic Lions, protože nám už ukázali, že s tou Camille dokázali zabíjet Vondra na Dariovi, Ornn není zas o tolik víc tanky, takže se dařilo získávat killy na top lane, a tam velký kill pressure i na midu a bottom lane očekáváme, že asi tradičně bude taková pasivnější a proto Vondro nejde pro Orna, ale jde pro Irelia, jo takhle. Takže on peknul Orna a byla to Irelia. Aha. To je zajímavý placeholder, když jako vemeš aha. Jedna z těch meta top lanerů, takže to všichni hrozně čekají. Aha. Vondro docela vymyslel. A v tenhle moment si myslím, že nemají ani dobrý teamfighty DTG, protože jako... Aha. Vidíte asi vedle mého velice inteligentního výrazu ve tváři, asi tušíte, že rozhodně nejsem překvapený. Ale vypadá to, že lobby Majestic Lions neruší, takže asi s tím byli obeznámeni a ostatně důležitý, aby to věděl soupeř, my to třeba vědět vůbec nemusíme, že jo. My jsme jenom dva týpci, co si přišli hrát s mikrofonama a dráčkem, takže... To jako ne, že by nebylo fajn mít takový ty informace, kdo co piknul, ale... Nechme to tak, tady tohle snad bude jediná změna, tady by měl přijít Alistar společně s Tristánou a Brom na druhé straně, to bude doplnění všech těch champion poolů. My tady teďka ještě máme ten spektátor delay, takže se na malou chvíli odmlčíme a pak už půjdeme přímo do toho zápasu posledního mezi DTG a Majestic Lions.
weakness. I'm weakest when we're closest. Open, open doors will finally close. Bury us with a rose. Open up your heart and let the broken pieces fall out. Whoa. Open up your heart and let the broken pieces fall out.
Tak, dámy a pánové, kteří jste to s námi hecli až do tohoto večera. Začali jsme kolem 10. hodiny ranní. Teď tady máme bez hodiny 10. hodiny večerní. A můžeme jít na to. Dark Tigers a Majestic Lions jsou v sérii za stavu 1-1. A teď už nás vážně čeká jenom jeden jediný poslední zápas, který rozhodne o tom, kdo tedy postoupí a v finále mistrovství České republiky. Slibuješ, že to je poslední zápas, jo? No, nebude pak vítěz ještě třeba bojovat, já nevím, proti RNG, tyjo, titul nejlepšího týmu na světě. No, my teď můžeme vidět, že tady by Majestic Lions chtěli jít s nějakým invadem. Ale můžeme se podívat, že je super. Není na tohle vůbec připravený, protože DTG tady číhají. Na druhé straně v tom buši. Jo, to teoreticky by mohly být překvapení. Možná Saviory zkusí nějaký level 2 gank na soupeřící botlane, která je hodně vytažená. A nakonec to vypadá, já myslím, že by tam ale mohlo Savior dojít upřímně. Teďka přímo na tu botlane, Dibber ale bere rebuff na druhé straně. Ale moudře se hráči DTG stáhnou. Mm-hmm. Pochopili, kde přesně Savior začínal na té mapě. Nebudou chtít nic ponechat té náhodě. Oba jungleři tedy pro sebe ještě seberou toho Scuttlecraba cestou. Objektiv, o kterém určitě ještě uslyšíme o těch změnách. Já jsem samozřejmě zvědavý na to, jak Wondro zahraje tu Irelia. Několikrát jsme ji dneska mohli vidět už od více hráčů, ale zatím to úplně nebylo jakoby tak clean. Nebyl to nějaký pick, který by rozhodoval ty zápasy. Na to už i na to plane jsme viděli třeba Kamil, mnohem lépe zahranou od Wondra. Mě oproti tomu bude zajímat Tristana na Shayanovi. Samozřejmě na něm teď leží tíha okamžiku, na něm bude nejvíce záležet vlastně naděje týmu Dark Tigers. Když samozřejmě Wondro, ty si říkal, jak mu to bude frčet z Irelia, stavíme, ale tady pokus o gank na bottom lane, dobrý headbutt tam přichází, tedy spíše pulverize od Ovčáka, i tak ale používá Alistar svůj flash. Samozřejmě mluvil o Wondrovi, zrovna co se jeho výkonu týče během celého dnešního dne, nebo bych asi věřil. On hraje velice dobře, to je pravda. Ten poslední zápas, ten Darius pick si myslím, že nebyl jakoby úplně... Bacha, aby tady nebyl další oly, no jistě, Ovčák tam jde dopředu, spolurizoval Arkejči, všel naspátek! What? Tak teď Cheesy dostal menší brain lag, protože Ovčák, který se tam nějak vytahoval s tím pulverizem, tak vystrašil Ezreala natolik, aby Arkenchit byl použitý zpět a ne kupředu. To je škoda, tady to mohl být relativně free kill pro Majestic Lions. Relativně, úplně. No, Scott na midlane používá cleanse, asi ho trefí nějaký stun. No, DTG naštěstí pro ně dokázali tady tu situaci tedy ustát. Na ty CS je to víceméně vyrovnané. A uvidíme, jestli opět Xavier dokáže nabrat nějaký lead pro sebe a pro svůj tým v té early game. To se mu dařilo. Jak proti Inside Games, tak v tom prvním zápase, teďka v grand finále. Versus Dark Tigers. A je potřeba v tom dobrém tempu pokračovat, protože Majestic Lions ve chvíli, kdy ten lead neměli pro sebe, tak vypadali hodně dezorientovaní na té mapě. Bacha, tady Dibber se pokoušel nějaký gank na midlane, ale musí mu být jasné, že se může nacházet poblíž Kamil. Dibber ale s levelem 4, zatímco Savior teprve na trojce a s bubafem level 3 Kamil není zas až tak strašlivá. Takže já si myslím, že Dibber se klidně tady může vytáhnout do toho riveru a zabojovat do toho Skullcraba. Přichází navíc i Wondro, takže to vypadá na double skull crab start pro Dibbera, což je rozhodně dobrá zpráva pro jungle DTG. No, Dibber teďka tady nemá jediný camp ve svojí jungle, takže možná přemýšlí, že by šel na ty kragy, které tam Kamil ještě pro sebe má a okamžitě tam Savior pospíchá, aby neponechal nic soupeřícímu hráči.
No, tady další gang, tam je dobře položený pilár, ale teď nějako moc dlouho tam Jacob bejtí pro Kamil. A Jacob tam viděl na vardě Dibera, nabíhal na něj, ve chvíli Savior dával ty kragy, tady trošku miskomunikace. No, asi Savior tam snažil nahitovat asi čtyřku z těch kragů. No, on jenom prostě farmil a úplně se tam rozbil Jacob, jakože asi čekal, že to je nějaký gang nebo něco podobného, tak se vůbec nedělo. Tady pokus o přerušení toho recallu. Se nedaří. Konec neúspěšný. Takže TP Jacoba hned naspátek na linku. A vše bude při starém. Daří se ale Ondrovi. A dobře. Ufarmit ten začátek. A stejné se ale děje na druhé straně. Pro Cheezyho na Ezreelovi. Cien Cheyenne s Tristanou. To tak někdy bývá, že to je problematičtější za ní vyfarmit. Vlastně když oponent tě donutí vlastně farmit pod tou věží. Vlastně asi ten největší problém té Tristány. Farmení pod věží a obecně farmení na lince. Většinou se týmy musí snažit s tou Tristánou držet tu linku ideálně před věží a bojovat o to co nejvíce. No, nebo zapušávat soupeře, ale na to Tristana v early game úplně není. On se to dá, když máš supporta, který ti v tom pomáhá a to ale stále. No, kdyby tam bylo něco jako karma na jedné straně, nebo třeba i Morgana, tak pro tu Tristanu tak to je znát. Ale v tady to matchupu prostě bro, Malestar. Pamatuju týpka na EUNE serveru, který hrál víceméně jenom Tristanu a hrál to v duo queue s Janou prostě. A jediný, co dělali, to mě tak hrozně tiltilo. Prostě jediný, co dělali, je, že vzali Janu, Max štít, a prostě Tristana hned od levelu 1 prostě Ečko, že jo, na creepy a jedeš prostě. A nic jiného nedělali, prostě furt jenom pošlali bacha tady na flashování od randoma a First Blood. Pro Team Majestic Lions, skvělý se na to Petrifying Gaze, heal zaprutý, tady přichází Vondro s dobrým roamem, nakonec ten kill si pro sebe sebere Ireli a přichází tady Brom a ten je tady úplně sám, to si nejsem jistý, jestli je správné rozhodnutí no, od vás Petra, jenže tady je stále ještě Kamil, hookshot trefený, Vondro tam snaží se s nějakým double skookem, ale žádná mana není k dispozici proskutá, tak heal. Odčíz jeho pomáhá, přeci jen Ovčák ten nachází se svým kombem, Kamil ta nemá flash k dispozici a Tristana nakonec ve spolupráci s Ovčákem získá ten kill 2-2 je výsledek tohoto skirmiše v Riveru. No a že to byla hodně dlouhá situace, jak říkáš, nakonec tedy trade 2 killů na obou stranách. Nicméně oba celky se rozešly smírně. Trošku škoda, že ten rebuff u DTG nakonec skončil na Lestárovi, že ho třeba nemá Tristana. No, případně i ta Kasopa by ho dokázala možná v nějakých tradech využít. Hře pro Alistara to neudělá tolik. No a momentálně vyrovnaný duel. Dibér tady možná stihne ten steal. Mm-hmm. Tady smutně Savior akorát zkontroloval do křoví. A Dibér si stihne dojít. Vlastně tady je Horde buff, který má Ovčák na sobě, takže tam to redko se spavunou a ten bude. Pádem alespoň Dibér trošku drží stále ten náskok na ty zkušenosti, který se dokázal vybudovat na začátku zápasu i tím, že sebral většinu těch Skettle Crabů. No, level 6 už hitují botlinky a je to právě Savior, který se dostává behind. Se snažil být hodně aktivní, co se týče genkování. No, dokonce Dibér začal pingovat svému spoluhráči, že chce kontestit ty kragy. Nakonec ale měl to Dibér se smitem, takže dobrý steal na velkého kraga. No a to je asi jeden z mála ojedinělých případů, kdy Savior potkává junglera, který mu invadí. Jeho vlastní jungler, většinou Savior je ten, kde chodí do soupeřící jungle. A to i když hájil třeba barvy extatusu proti Esubě, to bylo, že on se snažil chodit do Jakeyho jungle, on tam ale většinou trestal. Takže a teď Dibér je ten, kdo invadí jungle Saviora, což je úplně tradiční obrázek. Zřejmě je potřeba zmínit, že oba dva týmy taktéž mají celodenní hraní za sebou, ale tento gang by se mohl povést, když Vondro se skilling stunem, je tam ale Hextech ultimátum a samozřejmě ten Feast a to už jsme několikrát viděli v minulém zápase, přesně toto, že se děje Vondrovi a děje se to i v zápase rozhodujícím. Další kill, sebral si ho nakonec a pro sebe tuším, že Savior. Tady ten kill šel pro Cho'Gatha, z toho autoataku, ale Savior je cítit jeho prezence na té mapě, on ví, že prostě ty genky pro Cho'Gath linku jsou relativně free, když tam Feast je ready. To je nějaký all-in. Cheyenne tady skáče kupředu. Petr dostal hodně poškození,
Dobrý trade teďka tedy pro Dark Tigers. Ignite tam nebyl k dispozici pro ovčáka, takže tam zase ta kill potential nebyla tak velká. Ale samozřejmě Alistar, Tristan a Linka je dvojice, která má jakoby možnost tam někoho vymazat ze stovky na nulu. Zvlášť, když ten Ignite bude připravený. Tristana dostal nějaké nerfy, hlavně co se týče skillingu na té range. To je early game, ta range není tak velká, ale ten burst damage je stejný, jako býval. Ona tedy v tomhle případě ten kill potential tam pro ní bude. Samozřejmě očekáváme od tohoto zápasu, že to bude spíše zase v pomalejším tempu. Celá překvapivé, že Majestic Lions s Goldovým leadem, i když tam je celá solidní rozdíl mezi junglery na farmu. Takže je vidět, že ta jungle nemá zase až takovou efektu, to bacha Diber tady dostává ultimátku, je ve stunu, ani nestíhá použít svoji subjugate, do takového crowd controlu se dostal Diber, tady přichází navíc Jacob se svým teleportem a dává silence na Scotta, ten flash up přímo do toho Rapture, no a tady je další kill pro Majestic Lions, bere ho Random pro sebe. No a tak je to sklizeň, že jo, traktory a tak. Jsem řekl Raptor. Já vím, traktor. Já si to udělám traktor. Dobře, můžeš. No a to je pokus o first break na midlane. Dva hráči. Je to zase ta dvojice Random společně se Savirem, která tlačí Majestic Lions dopředu. A zatím to funguje i v tom druhém zápase ve finále. Právě tady ta dvojka pro sebe urvala ohromný lead. Když Savior ztrácí na tu farmu, tak skoro 1-1-4. A veme si, že Dark dobré. Tigers dokázali ve finále winner bracketu porazit Majestic Lions 2-0. Šli do vedení, do grand finále proti ML a teď opět začínají prohrávat po té early game. To musí být hrozně demoralizující pro tým Dark Tigers, když vlastně mají v hlavách, že už Majestic Lions dokázali porazit a teď vlastně ve dvou zápasech po sobě prohrávají. A je vidět, že DTG si s tím nevědí úplně rady. Na druhou stranu, v momentě, kdy je na mapě Tristana, tak není třeba zoufat a stačí se akorát dostat do nějaké té late game. A vlastně o nic jiného nejde. No a nebude to jednoduché ani do těch teamfightů, když je tam ta Irelia, která není nějak ahead. Jacob volí ty tanky picky, ale teďka ten jeho teleport byl velice dobrý, dokázal tam najít ten odchyt a kill pro své spoluhráče. A jeho práce v těch teamfightech nebude jakoby tak složitá, prostě čekat není nějak no, bacha, na těžké na zahrání. Tady potká společně s tou dvojicí Random a Savior. Druhý jmenovaný si bere ten kill ve velice rychlém tempu. Toto bude další věž pro tým Majestic Lions. No a tady ten roam, který se daří hlavně aplikovat. Diber není nikde teďka. On prostě nebere třeba toho Drakea, neskouší divnout soupeřící botlane. Nicméně na té mapě je jenom meče si krán získávají. Konec to vypadá, že DTG budou nuseni pustit tady tu taretu, ale to už padá k zemi Herald, takže oni jsou prostě o jeden objektiv pozadu. Hráči Dark Tigers, ještě jim to zabere relativně dlouho a nakonec tohle Cheyenne zvládne. Jenže za chvíli ten Herald půjde do spáru Saviora a to bude další z těch objektivů. Ve prospěch celku Majestic Lions, alespoň tedy Diber. Ziskem toho Drakea. Sebere to někdo? A ne, že by to bylo poprvé. Já už jsem to viděl i na MSI. RNG zapomněli takhle Heralda na zemi. On Savior jakoby chtěl jí stínout enemy blue buff. A doufal, že se s tím prostě recallne čogat, ale Jacob zmášnul klávesu back a nic jiného neřešil. Vypadá to, že Trinity Force opět půjde do buildu pro Saviora, on má nějaký kry pro sebe, takže se to dá pochopit. Macha, tady nějaká invaze, Diber se najednou bojí o ten svůj blue buff, ale nakonec tam Mark Petr mě Random nedokázali vyžrat. Tento buff, takže uvidíme, kam budou směřovat další kroky Majestic Lions. Poslední tier jedna věc zbývá, to je ta na bottom lane, ale tam už začíná být relativně
slušná Tristana s Besordem a Zílem. Takže přetlačit jí není zas až tak hrozně jednoduché, ale samozřejmě největší naděje teď jsou na randomově a jeho Syndře. Docela brzký Archangel Staff, už je tam ta double magic penetrace. Právě to, že Morel Nomikon, tedy jeho druhou volbou, nikoliv ten Ludens Eco build, ale pro tu magic penetration. Od Vondra a jeho Irelie jsme zatím toho moc ale neviděli. Jemu se podařilo na začátku docela dobře přefarmit jeho oponenta, a teď si všimněte, že o dva levely pozadu za Cho'Gathem, který tady pobíhá už s 11. Teď se Dark Tiger snaží nějak skupinkovat na bottom lane, protože očekávají, že přesně tam bude směřovat rotace Majestic Lions, ale ti se rozhodli raději ovládat River. No a nebo se rozhodli překvapit tady Scotta. Ten zapíná okamžitě Petrifying Gaze, ani na malou chvíli neváhá a zapíná svoji ulty, ale to neudělalo zase až tak velké poškození, až mějte si, jak hrozně hladový je tady Mlesoun. Rapture nebude trefený stun, tam na poslední chvíli přichází od Vondra a dokáže tak zachránit Scotta před tím feastem. Ultimate, ale Vondro bohužel netrefuje. A tak to je další věž pro Majestic Lions číslo 3, tier 2 tedy padá. No a Dark Tigers teď byli načapaní v té rotaci, protože oni si mysleli, že udělají proaktivní play na bottom lane. Ale Majestic Lions byli tady těch 200 IQ a dokázali přerotovat do midu a získat tak poziční výhodu. No, Majestic Lions mají položených hodně kontrolvar, teďka 5 na mapě v jejich prospěch, což vlastně je to maximum, které můžete mít. A i díky té věci, kterou si zajistili, zjistil, že nikdo ze soupeřících hráčů není na topside, nikdo se nepohyboval prostě vůbec okolo midlane, takže nejspíš všichni číhají někde na botu. Okamžitě tam přichází přerušení toho recallu od Saviora, protože tady se na malou chvíli byl Wondro s Diberem a len nakonec oba dva se stáhli a nechávají Cho'Gatha být, protože bylo je, tak mu vůbec nic nedělají. A hlavně Savior byl poblíž, tam by přišlo otočení té situace. Subjigate tam byl ready pro Trundla, kde by opravdu chtěli pro ten kill, tak přijde ten Subjigate, ale tohle teďka úplně není target, který by se snažil odchytat na silence, protože Cho'Gath je schopný přežít relativně dlouho a vždycky se tam může bavit někdo z jeho spoluhráčů a otočit tu situaci. Už tady ta týrka dostekovaná, Seraph's Embrace tam bude pro randoma relativně brzy. No, ten už má rozestavený ten klubouk. Ale nebude moc sranda hrát proti té Syndře v téhle fázi zápasu. Třeba takovýmu Shyanovi. Ježiš, on je to stýlnul tím Winter's Bitem. Jajc. OK, FF, tady ten zápas je over prostě, to je takový ten... No i když jako, tam je level 8 pouze na Bromovi a Navčákovi level 10, ten musí zapnout svoji ulty, ten se tady snaží odchytit a tam byla Petrifying Gaze, dobrá, a to je kill pro Tristánu, tady přichází ta Unleashed Power a trefený Rapture, jestli sebere jeden kill i Cheesy, jeden za jednoho v tomto skirmishi v džungli, ale vypadalo to tam velice nadějně pro Dark Tigers po té trefené Petrifying Gaze od Scotta, tam s naprostým minimem dokázal přežít Savior. Tak jako tak, ale je to pouze jeden za jednoho. Dobře, ale dobrá zpráva pro DTG, že se jim podařilo získat jeden kill tady na Trist. A má Static Shift a BS Ward a každé peníze se jí určitě budou hodit. No, tam přišel ten primární fokus na Ovčáka, ten zapnul ultimátku, potankoval to hrozně moc pro Dark Tigers. A Scott s Shyanem tam doručili to potřebné poškození. A i Majestic Lions prostě neměli úplně ten nejlepší fokus na správný target. Je, on missnul feast. Na kanona? Jo. Jsem on, teď... Ono feastnul a nechal tomu asi 50 životů. Takže to nebude stack. Tak to blows. Stává se. Zřejmě bacha, Vondro tady potká zase medového Mlsouna. Ale Vondro se to snaží tady nějak outplaynout, i když myslím si, že mohl jít zpět a zpátek, když zapíná tam ještě W. Heal jenom pro jistotu od Cheesyho a je to další kill pro Savira, 3-1-4 pro jeho Camille. Cho'Gath tedy půjde zpět do báze a nebo nakonec si to Jacob rozmýšlí a v pěti teď Majestic Lions začínají pushovat bottom lane. Na Stitch se jim postaví Tristana, Alistar a Cassiopeia. A spíše Trundle, Cassiopeia teprve v bázi a Scott pospíchá na bot lane, co to jenom jde na polovině. Je Savior, další stun, trefuje Ovčáka, ale DTG musí tuto věž nechat být a raději se stáhnout.
Je tam Mountain Drake, proto by Majesty Clan se rozhodně měli jít, byť ty Hellbary nejsou úplně nejlepší, víte, že Savior je na polovině životu. A možná si týč říká, jestli by to mohli jít kontestit, nakonec to vypadá, že ne, že tady to půjde ve prospěch Majesty Clans. Cho'Gath by to úplně v pohodě měl Securenou se svým Feastem. Zbírat si tam ten bonusový stack. No a ta Gold Advantage je solidní, 6,5 tisíce goldů. To není malé číslo ve prospěch Majesty Clans. Vypadá to, že ta unava na Dark Tiger se začíná projevovat. Co, oni už těch těžkých sérií odehráli několik. Stejným si se porvali z Inside Games, pak z Majesty Clans, teďka znova z Majesty Clans. I to je vlastně první zápas, hráli s Byte Gamingem 2-1, takže prostě 6 zápasů, první dvě kola, pak 2-0, teďka zase jdou do té poslední hry. Takže víceméně tady to je jejich 10. hra dneska. To už je solidní porce zápasů. No. Ale i tohle musí prostě hráči na té profesionální úrovni zvládat. Minimálně na té naší úrovni, že některé ty dny bývají opravdu dlouhé. A když si třeba vzpomenu na své první turnaj, jsme třeba skupinovou fázi dohrávali ve 2:30 ráno. Nějaký ty poslední zápasy na Landcraftech a podobně. Asi si taky vzpomeneš na pár těch turnajů, kde se... Kdyby ve 3 ráno. Pak si zjistil, že máš 3 hodiny na spánek, protože v 8 třeba se začíná znova, že jo? To bylo taky zajímavý. Reformát turnaju, cenil jsem. No tak, tak toho si někdy bývat. Ale tak nemůžeš... Všichni to mají stejný, že? Nemůžeš si stěžovat na dostatek spánku, když nejdeš spát. To jsem taky dělal, no. Ale pak jsem zjistil, že ten druhý den to taky nebylo super. Co jeden den dá, jako, ale druhý den, když ty jako bys nešel spát 2 dny, tak to už nejde. No, teďka Majesty Clans zdou. Baron Cole tady přichází od Majesty Clans, Wondro má teleport dispoj, to se snaží Majesty vybejtit a to se daří. Tam okamžitě Diber dává nějaký ten pilár Kamil, ale dostává docela na to a Ovčák skáček opřeju Arkenship, dobrá reakce, Ovčák zapírá svoji ulti, Diber zapnul subject, je samozřejmě toho Cho'Gatha, Scott tam hází jeden spell za druhým a Ovčák vypadá to, že bude vyzouněný a než Power nakonec trefuje Dibera, to mělo být určitě mířeno a trestáno, Scott tam dává Petrifying Gaze a vypadá to, že ho tam naflashuje Kamil a než to ultimátum určitě v tom pomáhá, Hextech ultimátou, v tom určitě pomáhá, nakonec je to Jacob, kdo sebere ten další kill, Diber, Wondro a Shayan přeživší, ale myslím si, že Majesty Clans tohoto barona získají pro sebe, zase teamfight, kde se ukázalo, jaká je momentální síla ML, protože přeci jen DTG, Hold ještě nemají ty itemy na to, aby se vypořádali s tou frontline. A tak Baron padá po použití Feastu v čase 23.10 pro Majesty Clans. No a to už je obrovská advantage, 9000 goldů, Baron našel k tomu. A já si myslím, že Majesty Clans by chtěli získat minimálně inhibitor, oni už sebrali 5 taret soupeřícího týmu. Mimo bázi soupeře už je tam jenom ta tier 2 na top lane, na to teďka padaly pingy. A random evidentně dává vědět svým spoluhráčům, že jde pro tu top lane vlnu, která by se jinak pushovala v jejich neprospěch. A tedy připraví tu top lane. Na mid lane už zamířil Ezreal společně se zbytkem svých spoluhráčů. A Majesty Clans tedy půjdou na dvou linkách zároveň. Výborně, teďka Winter's Bite zrušil to Banshees. Na to je relativně dlouhý kudam, takže to je cenný zisk. S rukou Scotta. Vypadá to, že Majesty Clans jsou teď v dobré pohodě. Na Baron's Dead Capsera z Embrace a 9 stacků na Magi, dokonce pro randoma. No a ten teďka bere free, tady to na top lane, tam není vůbec nikdo, takže jenom zbytek Majesty Clans počká asi na další wave na mid lane, nebo tam případně zvolí rotaci, záleží jak ta wave je veliká. No, DTG se znatně začínají limitovat jejich možnosti. Musel by to být zase nějaký... No, Ovčák hodně agresivně. Se o to pokusil, Miasma tam byla připravená, ale Dark Tigers nenašli ten dobrý odchyt. A víc dobře trefený stun od Syndry. Zase, tam Jacob vytváří tu frontline, Kamil tam používá hookshot jenom na věž a když tak hrozí případným nějakým engagem. Vypadá to na první inhibitor v rozhodujícím třetím zápase o postup na mečer ve prospěch Majesty Clans. Ti dokonce přes loser bracket v souboji proti Inside Games se dostali až do toho grand finále. No a
Teď to vypadá s nimi velice dobře, okamžitý odchyt na Dibera, tam skáče Ovčák, skáče tam Irelia a snaha odchytit Syndru a to se daří, jeden kill pro Dark Tigers a Shyam tam má dobrou pozici, tam navíc Scott jde ku přednosti svojí Cassiopeou, double kill ale pro Ezreala a teď už se to začíná sypat, Shyam a Ovčák jediný živý, Ezreal stále v dobré pozici, Cheesy, tam může něco ještě vymyslet, přeci jen celé Dark Tigers podařilo najít dva klíčové targety a ostatní targety hodně nahitovat. Syndra padla relativně jako první, Camille hned následovala. Škoda, že tam Scott dostal ten rapture od Jacoba, ten hraje velice dobře na tom Cho'Gathovi. Jacob teďka udělal výbornou práci v té frontlince pro svůj tým a rozdal tam i dost poškození z těch svých spellů. No, nakonec jsme čistý krán tady ten defy, který klidně vypadal, že by mohli ve prospěch DTG třeba 4 za 1 a podobně, tak z toho urvali pro sebe 3 za 2. Sebrali tento play inhibitor, to je pro ně hlavní 10 000 gold advantage. Mám tady... Někdo jste trošku... slyšeli tu reakci produkce. Vodil kamerou, až mu to udělalo radost. Tak se pěkně sklouznul. No a tedy Majestic Lions si ještě dojdou jednou do báze. Já jsem zvědavý, jestli se pokusí tlačit na soupeře a i by měli, když získali ten inhibitor. Tak teďka opět nějak nasetupovat ten push, snažit se vypoukovat soupeře, snažit se někoho odchytit. Jenom ty možnosti tam jsou. Kamil tam může přeskočit hookshotem. Jo, úplně nevím, jestli do 1v1, tyjo. To bych se možná trošku bál, ale... No, hlavně tady není 1v1. Random je vždycky poblíž. Tady je hookshot, flash používá tady Wondro. Shyam tam ani nedává autoattacky a rovnou odpaluje. Kamil někam až na vesmír. No, on už tam dobíhá random a to opravdu nechceš riskovat. Ten příchod Syndry do toho teamfightu. No teď Dark Tigers si budou muset poradit s tou vlnou na top lane a hlavně i s tím tlakem, který přichází jak na bottom, tak i pomalé chvíle na mid lane. Tady je navíc Banner of Command Minion a samozřejmě obrovský Jacob už je zase ve frontline. Tak uvidíme, jestli se podaří DTG obránit. Tam přišel. Přichází Subjugate a hodně na Mosona. A jste mohli ale vidět, je randoma, který trefil skillshot na Shyana. Toho to zabolilo asi tak za půlku. A to myslím, že to bylo jenom jedno kvéčko snad. A to je forsnutý subjigit, sledujte tu pasivku z toho Varmogu, takže čeká to zpátky na plných životech. No a teď ty důležité kudovny tam prostě budou chybět, jenom stačí, když si Jacob stopne na frontline. Za 159, Noka přichází od Ovčáka, ale dobrý stun a z ničeho nic je Shyam dole. To je kill pro randoma, se tam padá Syndra nakonec, ale to už je škoda udělána, ta věž padá, Shyam dole, Ovčák taktéž. Dobrý Mlsou, nebo Medový Mlsou, ani nevím, jak se tam jmenuje, už zase jde kupředu. Jste tak jako Sabior, jste tak jako Ark Petra a Cheesy. Další inhibitor je dole, to už je druhý a rotace směrem k midlane. Scott je asi tak jediný, který tady může udělat nějaké DPS a o to se snaží, ale ne do toho momentu, než se o něho postará Savior velice rychle. Okamžitě končí život Scotta, tam ještě Wondro se snaží nějak poskákat, ale tam je Cheesy a tohle už vypadá docela jasně. Majestic Lions zničí velice rychle jednu Nexusovou věž a tu druhou určitě za malou chvíli taktéž. Death Timery už končí, Shyam tady naspátek, Ovčák dostává Silence, tady se ještě něco udělat, Shyam tam dává nějaké to DPS, získá jeden kill, ale Kamil hit poslední ukončí tento zápas a Majestic Lions jsou prvním týmem, který postupuje na mistrovství České republiky v počítačových hrách. No a velká gratulace organizaci samotné a samozřejmě hlavně těm hráčům, kteří si to dneska vydřeli přes ten losers bracket. Neměli to také vůbec jednoduché a i s tou nevýhodou v tom grand finále samotném jednoho zápasu nastoupili na Majestic Lions opravdu nažavení a nepustili víceméně soupeře ke slovu, když DTG zvládli v tom winners bracketu to finále poměru 2-0, tak jsme si říkali, tady by to pro ně mohlo být celá v pohodě. Prostě budou favoritem v tom grand finále, ještě mají jeden zápas výhodu, takže by to mělo i v jejich prospěch, ale Majestic Clans nás vyvedli z omylu, napravili ty chybičky, které se děly v té první sérii, kterou jsme dneska viděli v té první BO3 a teďka hodně tam toho dělal ten Kamil pick pro Saviora, ten tam většinou dokázal nacházet ty killy pro své spoluhráče. Docházelo tam nacházet tu advantage a hlavně společně s randomem víceméně chodili a ničili jednoho soupeře za druhým všude na té mapě. Výborný výkon, tady té dvojice. Tak to je Jacob,
vždycky dostal do svých rukou nějakého tanka, a třeba teďka v tom posledním zápase ten Čegar byl velice dobře zahraný. On tam nacházel ty rapčery, dělal tam ten prostor pro své spoluhráče, ani jednou nestratil svůj život. Škoda, že ten Čegar tak prošel Jacobovi, pokud jste fanoušek DTG, protože přece jen bylo vidět, že na něm je hodně komfortní a že to kombo Čegar a Kamil využívali DTG Majestic Lion zas a znovu k odchytávání soupeřícího top lanera. Hra Dark Tiger se dneska převážně točila kolem Wondra, ne úplně kolem ostatních hráčů. Scott byl tahaný na jiné, na spíše supportící pick jako Zelan, Lulu a tak dále, Karma. No a Švýcaři vedou 2-1 nad Švédy, no tak to snad ne. No, každopádně, dámy a pánové, tady tedy program na mém kanálu, či ráno dříve na playzone.cz, to už kanál končí. A máme za sebou tedy první jarní sklizeň. My se tedy samozřejmě nám zbývá už jenom se rozloučit z Krojevského studia, jakože to na mém streamu, abychom tam měli dát song, který vždycky končí můj stream, ale asi tuto tradici porušíme, protože můj produkční vůbec neví, jaký song se dává na mém streamu. Každopádně, když už jsme na mém streamu, tak samozřejmě se příští týden můžete těšit na jaký stream, či dáme s Bronkem třeba duo queue a tak. Ne, samozřejmě, to už je navíc. Dámy a pánové, my vám děkujeme, že jste s námi sledovali první jarní sklizeň. Proč první? Protože vlastně je to úplně první sklizeň, protože nás čekají ještě, pokud vím, letní, podzimní, to jsou 3 sloty, jeden online turnaj, což je 4. slot, a 6 dalších týmů postoupí do celkového počtu 10. První z těch 10 týmů je tedy tým Majestic Lion. Za mě tedy a já vám přeji krásný zbytek večera a uvidíme se tedy zase někdy příště. Na viděnou. S pánem Bohem.